Počúvate Šalečina podcast. Tak co, Aneto, dneska budeme mluvit o něčem, co prý existuje od té doby, co se člověk postavil na zadní. A nemyslím tím sběr borůvek. No, ja som si hneď myslela, že s tebou dnes nebude nuda. Ale pozor, najstaršie remeslo je termín, ktorý každý chápe po svojom. Niekto povie kováčstvo, niekto... No to tvoje. Hele, kováři prominou, ale dneska se podíváme na zoubek prostituci. Ale nečekejte žádné hanbaté povídání pod peřinou. My na to jdeme vědecky. No, aspoň se o to pokusíme. Vedecký? Jasné. Filip sa snaží byť intelektuál. Ale v skutočnosti mi Maja z archívu poslala fakt, ktorý ťa hneď na úvod usadí. Vedel si, že toto remeslo v podstate skúšajú aj zvieratá? Počkej, cože? Chceš mi říct, že šimpanzi si platí za tyhle věci? Čím jako? Banánama? Presne tak. Vedci pozorovali šimpanzi a zistili, že samce, ktorí sa delia o mäso s konkrétnymi samicami, majú oveľa viac sexuálnych úspechov. Takže žiadna romantika pri splne mesiaca, ale čistý obchod niečo za niečo. Takže steak za sex. To zní jako docela férový díl v divočině. Ale teď vážně. U lidí to začalo být zajímavé až s prvními civilizacemi. Třeba v Mezopotámii to nebylo nic, za co by se lidi styděli. Presne. Tam to nebolo o nejakých tmavých uličkách. Mali tam inštitút posvetnej prostitúcie. Filip, ty by si bol vtedy v 7. nebi, pretože to bolo súčasťou náboženstva. No dovol. Ale máš pravdu. V chrámech bohyně Ištar to byla v podstatě služba bohům. Kněžky, kterým se říkalo karištům, byly vážené ženy, žádný okraj společnosti. Počkaj, fakt? Takže žiadne schovávanie sa pred políciou? Maja mi tu píše, že v Babylone musela každá žena, aj tá z lepšej rodiny, aspoň raz za život ísť do chrámu a počkať, kým jej niekto hodí do lona mincu. Jo, a nesměla odmítnout. Hele, představ si to dneska. Jdeš do kostela a místo milodaru do kasičky si odneseš, zážitek. To by byla v neděli ráno docela fronta, co? Filip, ty si hrozný, ale je to zaujímavé, že sa to bralo ako akt plodnosti a požehnania. Ale nebolo to len o náboženstve. Už v Chamurapiho zákonníku, čo je fakt stará vec, kamoš, sa riešili dedičské práva detí týchto žien. Vidíš, Chamurapi byl flegmatik jako já. Řekl si, děje se to? Děje. Tak na to uděláme paragraf a hotovo. Vlastně to bylo dost pokrokový, ne? No, ako sa to vezme? Bolo to praktické, ale počkaj, kým sa dostaneme do Grécka. Tam to už nabralo úplne iné obrátky. Tam už mali na to normálne kategórie, ako v nejakom e-shope. Cože? Základní balíček a prémium členství. Skoro. Mali tam dievčatá z ulice, ktoré sa volali pornáj. Odtiaľ mimochodom máme slovo pornografia a potom tam boli hetéry. A tie, Filip, tie by ťa upratali do kúta skôr, než by si stihol povedať pivo. Hetéry? To byly ty vzdělané společnice, že jo? Takové ty všechno v jednom. Politika, filozofie, umění a zbytek. Ty hetéry, to mě fakt baví. To nebyly jen nějaký holky z ulice. To byly v podstatě jediné ženy v Aténách, které mohly legálně vlastnit majetek a kecat chlapům do politiky. Presne tak. Kým tie vzorné vychované manželky sedeli doma pri praslici a strážili kuchyňu, hetéry boli hviezdy večierkov. Predstav si takú Aspásiu. Tá vraj učila rétoriku samotného Sokrata. Chápeš to? Najväčší mudrec histórie chodil na doučovaniek. No, k spoločničke. Takže Periklés, ten velký státník, ji neměl jen na ozdobu. Ona mu nejspíš psala i projevy. To je hustý, co? Dneska by to byl politický skandál roku a tehdy to byla prostě intelektuální stimulace.
No, skôr stimulácia všetkého možného. Ale Maja mi sem hodila takú pikošku o inej hetére. Volala sa Frine. Tá bola taká krásna, že keď ju súdili za bezbožnosť, jej právnik ju jednoducho pred sudcami vyzliekol. Počkej, cože? A to jako fungovalo? Že bych to příště zkusil na policejty, až mě zastaví za rychlou jízdu. No, teba by dali rovno do kazajky, Filip. Ale pri nej to zabralo. Sudcovia si povedali, že taká krása musí byť dar od bohov a oslobodili ju. Jednoducho vizuálny marketing v praxi. No jo, Řekové byli poeti. Ale pak přišli Římani a ti na to šli, no, po římsku, úředně. Hele, Aneto, věděla jsi, že v Římě musela mít každá prostitutka registraci? Normálně živnostňák. Klasika. Rímania a ich tabuľky. Maja píše, že sa museli hlásiť u úradníkov, ktorí sa volali Aediles a tam museli uviesť svoje pravé meno, ale aj to umelecké, niečo ako gladiátorka alebo Venuša z predmestia. Venuše z předměstí. To mě dostalo. Ale nejlepší na tom je, že jakmile se jednou zapsala do seznamu, už nebylo cesty zpět. Doživotní stigma. A císař Kaligula na to nasadil korunu. Zavedl na to speciální daň. Peniaze nesmrdia, že? To povedal Vespasianus o moči. Ale na to sedelo tiež. Štátna pokladnica rástla a nikoho netrápilo, odkiaľ kie sestercie tečú. Jenže ono to mělo i svý temný stránky. V Římě byly ty nejlevnější nevěstince v takových kopkách. Říkalo se jim lupanária, podle lupa, což znamená vlčice. No vidíš, a my tu máme legendu o Romulovi a Rémovi, ktorých odchovala vlčica. Niektorí historici si myslia, že to nebola žiadna šelma, ale proste jedna z týchto dám z lupanária. Počkej, ty mi chceš zničit dětství. Zakladatelé Říma odchovaný v bordelu. No, vlastně by to vysvětlovalo, proč byl ten Řím takovej divokej. Je to dosť možné. Ale vieš, čo bolo na Ríme najvtipnejšie? Žetóny. Nemohlo sa tam platiť hocičím. Mali špeciálne mince, ktorým sa hovorilo spintriaj. Boli na nich vyobrazené, rôzne polohy. Jo, to vím. To bylo kvůli cizinců, ne? Aby nemuseli umět latinsky. Prostě přišel námořník z Egypta, ukázal na žeton s obrázkem a bylo jasný, co si objednává. Takový dobový obrázkový jídelní lístek. No fuj, Filip, ty to podávaš ako návštevu fast foodu. Prosím si menu číslo 3 a veľké hranolky k tomu. No a co? Efektivita nade vše. Ale pak přišel středověk a církev a tam se z toho stal teprve ten správný hokej. Jednou to zakazovali, po druhý to tolerovali. O tom mi ani nehovor. Svätý Augustín raz povedal, že ak zrušíte prostitúciu, svet zachvátia nezriadené vášne. Takže ju brali ako nutné zlo. Niečo ako kanalizácia. Smrdí to, ale bez nej by sa mesto utopilo v špine. Tak, Filip, opúšťame Rím a ideme domov. Predstav si stredoveký Prešpork alebo Prahu. Žiadne neóny, len tma, blato a veselé domy. No, v Praze se jim říkalo nevěstince nebo peleše lotrovské. Ale víš, co je vtipný? Že ve středověku tyhle podniky často provozovalo samo město, nebo dokonce kat. Kat? Ten, čo sekal hlavy? No počkaj, to mi nejde dokopy. To akože ráno niekoho obesil a večer išiel skontrolovať tržby z baru? Přesně tak. Kat byl totiž nečistý člověk. Společnost tím opovrhovala, tak mu přidělili i další špinavé práce. Odklízení zdechlin, čištění stok a provozování nevěstinců. Maja mi poslala poznámku, že Katovy dcery často neměly jinou možnost, než v tom podniku sami pracovat. Nikdo jiný by si je totiž nevzal. To je vlastne dosť smutné. Ale v Bratislave to nebolo iné. Tu sa tieto dámy sústreďovali okolo Vydrice. To bola štvrť, kde by si ako slušný chlapec radšej ani nevkročil, lebo by si prišiel minimálne o mešec.
Já jsem slušný chlap, Aneto. Já bych tam šel jenom studovat historii. Hele, ale ty holky měly i svou uniformu, aby si je lidi nepletli s počestnejma matkama od rodin. Áno, v Prahe museli nosiť napríklad žlté šatky alebo nejaký kúsok odevu, ktorý na diaľku kričal "Pozor, ja som z branže!" Ale potom prišlo 18. storočie a s ním naša obľúbená prísna mamička Mária Terézia. No, ta z nich teda radost neměla. Ta byla na mravnost úplně vysazená. Založila dokonce takzvanou komisi cudnosti. Keuschheitskommission. To zní skoro jako název pro metalovou kapelu, ne? Skôr ako nočná mora každého chlapa v Rakúsko-Úhorsku. Títo mravnostníci mali právo vtrhnúť ti do príbytku a ak u teba našli ženu, ktorá nebola tvoja manželka alebo sestra, no, mal si problém. Jo, a ty holky dopadly hůř. Marie Terezie je nechávala stříhat do hola, bičovat a posílala je na nucené práce do Banátu. Což bylo tehdy v podstatě jako poslat někoho na Mars, akorát s komáry a horečkou. Lenže to malo jeden háčik, Filip. Zakazovať niečo, čo ľudia chcú, nikdy nefunguje. Jej vlastný manžel, František Štefan Lotrinský, bol vraj poriadny záletník. Takže kým ona zakladala komisie, on možno, povedzme, že tú komisiu osobne testoval. Klasika. Doma kázala vodu a manžel pil víno v salonu. Ale právě tehdy se to začalo lámat. Z těch špinavých doupat se v 19. století staly ty luxusní salóny pro smetánku. Presne, tam už nechodili námorníci, ale páni v cylindroch. Maja mi píše, že v takom podniku sa hralo na klavíri, pilo sa drahé šampánské a riešila sa tam vysoká politika. Takže v podstatě dnešní LinkedIn, akorát tam bylo víc krajek a míň keců o synergiích. V Praze byl slavný Gogo nebo podniky v okolí dnešní křižovatky u Bulhara. Tam se střídali básnici s bankéři. Hej, Filip, a nezabudni ma na tie ich prezývky. To neboli len mená. Mali mená ako Krásna Olga alebo Čierna Perla. Znelo to tak romanticky, až kým si neuvedomil, že po noci s nimi si možno domov odnesieš aj darček, na ktorých vtedy nebol penicilín. Jo, syfilis, suvenýr, který tě provázel až do hrobu. To byla ta odvrácená strana té krásné epochy. Ale víš, co je na tom celém nejzajímavější? Jak se k tomu stavěla církev versus stát? Hele, Aneto, teď se dostáváme do mý oblíbený éry. První republika. Praha byla tehdy Paříž východu a noční život, no ten prostě tepal. Jazz, cigaretový kouř a dámy, co měli styl. Štýl mali, to je pravda, ale páni policajti z mravnostného oddelenia mali zase prácu. Vieš, že vtedy sa v Bratislave aj v Prahe viedli presné kartotéky? Maja mi tu posiela info, že každá koncesovaná slečna mala svoju knižku, kam sa zapisovali lekárske prehliadky. Zdravotní knížky, to bylo docela přísný. Ale stejně se nejvíc dělo v těch neoficiálních podnicích. V Praze byl legendární třeba hotel Eman nebo Kamzík. Tam si mohl potkat úplně kohokoliv, od ministerských radů až po lidi z podsvětí. No počkaj, a čo tie sládne šantány? To neboli len nejaké brlohy. Tam sa spievalo, tancovalo, kabaret v plnom prúde. Ale vieš, čo ma fascinuje? Že hoci to bolo legálne, tie ženy boli stále na okraji. Spoločnosť ich využívala, ale na ulici by sa k ním nikto nepriznal. Klasický pokrytectví, no. Ale pak přišel rok 1948 a komunisti řekli, takhle teda ne, soudruzi. Vyhlásili, že prostituce je kapitalistický přežitek, který v bezstřídní společnosti prostě zmizí. Protože v socialismu jsou přece všichni šťastní a nikdo nepotřebuje za tohle platit, že jo? No jasné, oficiálne neexistovala, ale v skutočnosti sa len presunula z ulic do hotelov a barov. Maja mi tu píše o veksláckých časoch v 80. rokoch. V Bratislave to bol hotel Carlton alebo v Prahe Jalta na Václaváku. Jo, Jalta. To byl v podstatě stát v státě. Tam se točily valuty, bony a tyhle služby.
A nejlepší na tom je, že v těch pokojích byly štěnice od STB, takže ty holky občas věděli o politice víc než ministři, protože jim to klienti vykecali v posteli. Takže tie baby boli vlastne niečo ako neoficiálne agentky? Predstav si to, že ideš za zábavou a ráno o tvojich preferenciách číta nejaký major v kancelárii. To je celkom strašidelná predstava, nie? No, je to hustý. Ale fakt je ten, že režim nad tím často přivíral oči, když šlo o cizince. Potřebovali ty jejich marky a dolary. Takže kapitalistický hnus jim najednou nesmrděl, když z toho byly prachy na devizový účet. Presne tak. Morálka išla bokom, keď prišli valuty. Ale poďme k jednej dôležitej veci. K vplyvu na kultúru. Vieš, koľko básní a piesní o týchto ženách vzniklo? Vtedy sa im hovorilo ľahké ženy, ale ich osudy boli často poriadne ťažké. Máš pravdu. Třeba takovej Egon Erwin Kish, ten o nich psal reportáže, jako by to byly hrdinky. On se s nima kamarádil, znal jejich jména, věděl, co mají za sebou. Nebral je jako službu, ale jako lidi, což bylo na tu dobu docela revoluční. To mi pripomína, že v Bratislave sme mali tiež svoje legendárne postavičky. Ale vieš, čo sa stalo po revolúcii v 89. To bol totálny divoký západ. Alebo skôr divoký východ. No to mi povídej. E55. Pamatuješ? Ta silnice na Cínovec. To byla v 90. letech v podstatě nejdelší výkladní skříň v Evropě. To byl ten moment, kdy se z toho stal ten opravdový biznis se vším všudy. I s těmi hnusnými mafiánskými praktikami. Práve preto je dôležité o tom hovoriť, že to nie je len tá romantika z filmov o krásnych hetérach, ale často je za tým tvrdá realita. Ale počkaj, Filip, ty si spomínal, že si niekde čítal o mužskej verzii tohto remesla v histórii? Hele, Aneto, doteď jsme tu mluvili hlavně o dámách, ale aby si pánové nemysleli, že v tom tehdy nejeli s námi. Antické Řecko a Řím, to byl pro mužskou prostituci úplný ráj. No jasné, muži sa predsa nenechajú zahambiť v žiadnom biznise, že? Ale v Grécku to bolo celé také zvláštne nastavené. Tam to nebolo len o peniazoch, ale aj o postavení. Přesně. Maja mi tu našla fakt, ze kterého by dnešním konzervativcům praskla cévka. V Aténách existovali takzvaní pornoji, tedy mužský prostituti. A nejvtipnější na tom je, že to bylo úplně legální, dokud si platil daně. Počkaj, takže štát kasíroval aj z tohto? Rímania mali daň na moč, Gréci na gigolov, oni by zdanili aj vzduch, keby mohli. Ale počuj, Filip, malo to jeden háčik, nie? Ak si to robil za peniaze, prišiel si o nejaké práva. Trefa. Jakmile si byl občan Atén a prodával si své tělo, ztratil si právo mluvit na sněmu nebo zastávat úřady, protože si říkali, když prodáš svoje tělo, prodáš klidně i zájmy státu, což je docela drsná logika, co? Logiku to má, ale je to poriadne pokrytecké. Pretože tí istí politici, čo im to zakazovali, si ich večer pozývali na svoje hostiny, na tie slávne sympózia. Maja píše, že tam títo chlapci často robili čašníkov, tanečníkov a všetko ostatné. Takový all-inclusive catering, akorát místo jednohubek. Tam byl mladý krasavec. Ale v Římě, tam to byl teprve mazec. Tam neřešili, jestli kluk nebo holka, tam řešili jen to, jestli si aktivní nebo pasivní. Počkaj, vysvetli mi to ako flegmatik flegmatikovi. To akože rímskému drsnému legionárovi bolo jedno, s kým je v posteli? Přesně tak. Pro Římana bylo důležitý jen to, aby byl ten, kdo velí. Pokud si byl ten dominantní, mohl si mít pletky s kýmkoliv, kdo měl nižší postavení. S otroky, s propuštěnci nebo s prostituty. To tvou mužnost nijak nesnižovalo. Naopak. Aha, takže pokiaľ si bol šéf, bolo to v pohode. Ale chudáci tí chlapci. Väčšinou to boli otroci, ktorých páni jednoducho prenajímali. Žiadna veľká romantika, skôr čistý vykorisťovateľský biznis. Jo, to je ta temná stránka. Ale existovaly i výjimky. Třeba takový císař Hadrianus. Ten měl svého Antinoa. To byl sice jeho milenec, ne prostitut, ale když ten kluk umřel, Hadrianus z něj udělal boha.
Doslova stavěl mu chrámy a sochy po celé říši. No vidíš, to je aspoň kariérny postup. Z milenca na Boha. To sa len tak niekomu nepodarí. Ale vráťme sa k tým profesionálom. Maja mi tu píše o rímskych kúpeľoch. Tam to vraj žilo najviac. No jasně, lázně byly tehdejší Tinder. Akorát místo swipování se tam prostě chodila nahá a koukala, kdo se ti líbí. Pracovali tam takzvaní alipilus, což byli vytrhávači chlupů, a ti prý často fungovali jako dohazovači. Vytrhávač chlupov ako dohadzovač? No fuj, tu máš, vytrhol som mu obočie a dal mi pre teba lístoček s adresou. Filip, to je strašná predstava. Hele, biznis je biznis, ale je fascinující, jak se to s příchodem křesťanství úplně vymazalo z historie. Najednou se o tom nesmělo ani pípnout, i když se to samozřejmě dělo dál, jen v mnohem větším utajení. Presne, hlboká ilegalita. A trvalo to stáročia, kým sa o mužskej prostitúcii začalo zasa hovoriť otvorene. Vlastne až v moderných dejinách. Ale o tom si povieme v ďalšom bloku, ne? Tak jsme se prokousali od šimpanzů přes antický džigoly až do dneška. A řeknu ti, Aneto, dneska už nemusíš stát na rohu s červenou lucernou. Dneska ti stačí Wi-Fi a dobrý světlo na selfie. No počkaj, ty narážaš na OnlyFans a všetky tie platformy však? Maja mi tu píše, že toto odvetvie zažilo za posledných pár rokov väčšiu revolúciu než bankovníctvo. Už to nie je o pasákoch v kožených bundách, ale o algoritmoch. Přesně tak. Teď si content creator. To zní hrozně vznešeně, co? Jako by stočila dokumenty pro National Geographic. Ale místo migrace pakoní ukazuješ, svoje vlastní teritorium. Ty si hrozný. Ale je to pravda. Tá hranica sa strašne rozmazala. Kedysi to bolo jasné. Buď si bola slušné dievča, alebo si bola z branž. Dnes máš influencerky, ktoré predávajú exkluzívny obsah a nikto vlastne nevie, kde končí modeling a kde začína to najstaršie remeslo. Ale četl jsem, že jedna holka vydělala miliony tím, že prodávala prdy ve sklenici. Normálně to zavařila a lidi to kupovali. Kam jsme se to jako lidstvo dostali? Kde jsou ty časy řeckých hetér, co řešili filozofii? No, Filip, keby si mal kúpiť prd od Sokráta, tak si prvý v rade, aby si zistil, či z toho cíti tú múdrosť. Ale vážne, technológie to urobili bezpečnejším, ale aj oveľa masovejším. Už to nie je len o veľkých mestách, môže to robiť niekto z obývačky v Hornom Vyšnom. Vlastně je to nejvíc demokratický období v historii tohohle řemesla. Žádný licence od císaře, žádný odvody katovi, teda až na ty daně, ty tě dořemou vždycky. Finančák je horší než mravnostní komise Marie Terezie. To mi ver, ale vieš, čo je zaujímavé? Že sa stále vraciame k tomu istému. Ľudia nehľadajú len ten fyzický akt, ale často práve tú pozornosť, ten pokec. Presne to, čo robili tie hetéry v Aténách. Len teraz je to cez obrazovku mobilu. Tak mě tak napadá. Aneto, myslíš, že bych měl šanci na OnlyFans? Jakože flegmatický Filip, fotky jak ležím na gauči a odmítám se pohnout za 5 € měsíčně? No určite, to by bol hit. Filip a jeho zbierka ponožiek. Ver mi, že by si mal predplatiteľov, ktorí by ti platili len za to, aby si tie ponožky konečne odniesol do pračky. To by bol taký fetiš pre upratovačky. Hele, každý máme nějakou cílovku. Ale teď vážně. I když se to řemeslo tváří moderně, ty problémy jsou pořád stejný. Stigma, bezpečí a to, jak se na to dívá společnost. Presne tak, či už je to v starom Ríme, alebo na internete. Vždy je to o ľuďoch a ich túžbách. A ako hovorí Maja z archívu, história sa nemení, menia sa len kulisy. No, hezky si to uzavřela. Tak co, přátelé, doufám, že jste se dneska nepoučili až moc. Příště se podíváme na něco méně pikantního. Nebo uvidíme, co nám Maja vyhrabe. Majte sa krásne, počúvajte nás na Spotify a YouTube a nezabudnite, ak uvidíte Filipa na OnlyFans, tak mu dajte aspoň ten jeden odber zo súcitu.
Hele, to si piš, že to dám. Čau. Čaute! Posloucháte Šalečina podcast.